Tak ahoj, já jsem Robert Vojčík, pracujem pre společnost Lifesport a v Lifesporte vedím tým automatizácie a virtualizácie. Pre predstavu staráme sa o Kubernetes klastry, Proxmox klastry, čo je, asi už všetci jako nějak tak poznáte. Potom je pod naším týmom sú Ceph Storage, Puppet infraštruktúra s Formenom pre nejaký deployment serverov a provisioning. A potom nějaké jako menší věci, jako TLS-kové certifikáty, secret storage a celkovou jako automatizace té naše infrastruktury. Tak to, abyste měli představu, o čo se ten náš tým zhruba stará. A keďže jsem avizoval, že tato prednáška bude skôr príbeh, který vás možná v něčem inšpiruje, něco si z toho možná odnesiete, alebo se iba zasmejete u toho, tak uvidíme. Tak kde bylo, tam bylo, jak u nás začínají rozprávky. Mali jsme několik Kubernetes klastrov v naší infrastruktuře, jinak, abyste si dokázali představit, jak zhruba ta infrastruktura je velká, tak to číslo 1200, to je zhruba počet systémů, které spravujeme, na kterých beží ty naše všetky aplikácie. Napadne někoho z vás, čo je to 90, to číslo, čo by to mohlo být? Ne, je to, týká se to hardwareu stále. Tak nebudem vás napínat. 90 je zhruba počet produkčných sieťových zariadení, to znamená switchov, routerov a takýchto jakoby záludných zariadení. Potom máme číslo 14, to je počet aktuálních Kubernetes klastrov, o které se staráme. A číslo 135 je počet hardwareových worker nodů, na kterých tyto klastre provozují jakoby svůj nějaký workload. To číslo nevyzerá moc velké, protože se v Lifesportě na Kubernetes ještě len migruje, to znamená, většina našich webových aplikací na tom ještě jako nebeží, ale už všetky backendové aplikácie a drvivá väčšina API služeb už beží na Kubernetes. Takže jedného dňa, jak jsme si tak žili pekne s tými našimi klastrami, tak zrazu prišiel z vývoja nějaký kolega a povedal, že sa im začínajú objavovať connection timeouty v Kubernetes. No, my jsme zareagovali presne tak, jak to tam jako vypadá, akože, co? Čo to je za nezmysel. Takže jsme sa išli hneď pozrieť, jak to tam jako vypadá. A čo sa týka tej sieťovej infraštruktúry, tam je hrozně dôležité mať nejakú vizibilitu. To znamená, keď máte klastre, servery, akékoľvek systémy, tak je potreba okolo nich vybudovať docela značnú infraštruktúru, aby ste vedeli, čo sa tam deje, koľko trafiku tam tečie, ako sú na tom tie aplikácie, tak v prípade Kubernetes my máme okolo, než tam vlastne naši vývojári deployujú nejakú aplikáciu, tak je okolo toho pomerne ako hodne systémov. To najjednoduchšie vlastne aplikácia loguje na štandardný výstup, to je takový ako klasika v Kubernetu. Potom, na čo sa často zabúda, sú práve eventy. Jo, pokiaľ provozujete Kubernetes cluster, tak je dobré ty eventy sbírat nějakým softwarem. My používáme Kubernetes Event Exporter a tyto eventy si někde ukládat, například do Elastiku, do Lokiho, alebo kamkoliv, abyste k ním mali jako zpětně přístup, protože typický use case, přijde k vám vývojár a pově vám v středu alebo v čtvrtok, že minulý pátek jim spadla aplikácia a se jim to nějak zle naškálovalo. Hej, tak ty eventy v Kubernetes, pokud ich nezbíráte někde bokom, tak se už k ním nedostanete. Už jako neposkládáte ten časový sled událostí, co se tam vlastně dělalo na tom klastru. S tím souvisí a potom audit logy, totiž hrozně málo lidí sbírá z Kubernetes. Audit logy společně s eventami vám dokážu dát velmi peknou timelineu, čo vlastně který pod a deployment vlastně v které chvíli jako robil. Případně aká akcia od akého uživatela spôsobila nejakú sekvenciu akcií v tom Kubernetes. No a potom sú tie štandardné výstupy z tých všetkých kontejnerov, to asi už je takové ako bežné, to zbierajme všetci.
Potom, čo je dôležité, na čo sme narazili, sú práve metriky. Ako väčšina akoby ľudí používame Prometheus pre zber metrik v Kubernetes. A došli sme k tomu, že sa veľmi oplatí nasadiť Prometheus operátor a pre potreby metrik jakoby systémových, to znamená metriky z tých nodov a z toho, čo sa v tom klastru deje, mať na to samostatný Prometheus a úplne samostatnú inštanciu Prometea mať v tom klastru pre aplikácie. A ten dôvod je ten, že vlastne i nejakým nedopatrením alebo zo začiatku nepochopením toho, jak tie metriky sa generujú z tých aplikácií, tak ste schopní veľmi jednoducho odpáliť ten Prometheus, tú jeho inštanciu. No, pretože jednoduchým naškálovaním aplikácie na, povedzme, obyčajných 30 inštancií, pokiaľ tam generujete pomerne hodne metrik, tak vlastne dokážete nejaký štandardný Prometheus v nejakom defaultom setupu úplne ako zabiť. No, a aby pri tom, keď sa to náhodou stane, tak ste si úplne nezrušili tú vizibilitu nad tým, čo sa vám v tej infraštruktúre deje, tak sa fakt oplatí pre ten vývojový tým a pre tie aplikácie oddeliť jeden Prometheus bokom a tam mať iba aplikačné metriky a provoz, alebo proste ten klaster samotný a tú infraštruktúru mať v samostatných inštanciách. Aby ste mali vždycky niečo, na čo vám nikto jako nesiahne. Tak, systémové metriky zo serverov zase môžete použiť Prometheus, prípadne Telegraph alebo nejaký iný zberač. A v prípade sieťových prvkov používame Telegraph alebo LibreNMS, prípadne Prometheus. Tak. Takže sme sa na tú našu vizibilitu a na všetky tie naše grafičky pozreli. Prvé podozrenie sme mali na to, že zrejme nám niekde máme preťaženú linku, takže sme si prechádzali dôležité body v tej infraštruktúre a hľadali sme, či tam náhodou niečo ako není očividne špatne. Nič očividne špatné tam nebolo, takže sme skončili toho, nič tu nevidím. Takže sme zistili, že asi buď ten problém je nejaký zvláštny, alebo nemáme dobrú tú vizibilitu. Takže sme začali s naším vývojom viacej baviť. Zase tá diskuzia prebiehala nejak takto. 60-sekundový connection timeout, to by sme si všimli. Jo, prečo 60 sekúnd? To je proste defaultný timeout v prípade naviazania spojenia. A na to nám vývojári vlastne povedali, že nám to ale zdržuje requestivosť 300 milisekúnd. A my sme v tej mysli, ako what? Ako 300 milisekúnd je taková jako divná hodnota, jakože čo to jako znamená. Takže jsme se začali s nimi viacej bavit, že čo to vlastně jako znamená, těch 300 milisekund. A zjistili jsme, že těch 300 milisekund je limit pre connection u nich v aplikaci, v knihovně, která jako vytvára spojenia ďalej. To znamená, keď píšete high performance aplikáciu a chcete se ochránit před nějakým preťažením, tak ak sa pripájate, ak vytvárate pomerne hodne spojení na nejaký ďalší endpoint a ten endpoint má nejaký problém, to znamená, že má tendenciu vám tú aplikáciu zbrzdiť, tak je dobré tam mať nejaký bezpečný limit, kedy si poviem, OK, tak tá aplikácia sa mi za 300 milisekúnd neozvala, tak to zahodím a skúsim to znovu. No, alebo to zahodím úplne a už to neskúšam. Tak to bol ten limit. Takže čo je dôležité, si zjednotiť slovník. A zjednotiť si ho nielen medzi oddeleniami, ale aj medzi jednotlivými týmami a niekedy aj v rámci vývojových týmov. Je potreba ten slovník si zjednotiť, pretože nie každý vývojový tým má rovnaký význam slova, čo je to beta. Nie každý vývojový tým má rovnaký význam, čo je to connection timeout. Všade je to rôzne, takže musíte ísť fakt ako extrémne do hĺbky a nič si nedomýšľať. Nič nepredpokladať, pretože s veľkou pravdepodobnosťou to nebude správne. Takže to je také ako hlavné poučenie, zjednotiť si slovník. Jo, v prípade napríklad, ja som tam dal ešte jeden príklad, load balancer service versus load balancer service. Keď tým, ktorý pracuje s Kubernetom, bude komunikovať so sieťovým oddelením a povie im niečo, čo nazve load balancer service, tak to sieťové oddelenie vôbec nebude tušiť, že myslia Kubernetes load balancovanú servisu a nie nejaký fyzický load balancer ako F5 alebo Linuxový load balancer.
Jo, a na tom se zasekáte na hodinu, budete se hádat, nadávat si a potom zjistíte po hodině, že vlastně každý hovorí o něčem jinom. Takže, keď už jsme věděli, že ten connection timeout je vlastně tak, že se jedná o takuto jako věc, tak jsme si začali hledat metriky v Prometeu, či tam náhodou už nie je nějaká metrika, která by nám pomohla. Našli jsme tuto metriku z Not Exporteru, kde vlastně je vidět TCP retransmity. Tím jsme zjistili, že tam naozaj nějaké retransmity jsou, to znamená, že tam fakt něco děje, ale zase TCP retransmit může vznikat jako z různých důvodů, nemusí to být vysloveně jako sieťový problém alebo systémový. Přece jen ty aplikace jsou nějaké dva body a každý z nich v případě nějakého problému aplikačného může způsobit ten retransmit. Takže je to také jako vodítko, že ano, něco se tam děje, ale ještě zatím nevíme čo. Další vodítko, jsme si vraveli, že pokiaľ se tam naozaj strácají SYNAC pakety, jo, nevím, koľko z vás lidí jako úplně do sieťovej problematiky jakoby zahlbených, ale prostě keď vytváráte spojenie, tak najprv jedna strana pošle SYN paket, ta druhá odpovie ACK paketom a potom sa pošle ešte SYNAC paket, aby prebehlo vlastně to spojenie. No my jsme vedeli, že pokiaľ náhodou vypadne nějaký z těch paketov, tak vlastně ten TCP retransmit defaultně je po jednej sekundě. My máme před našimi Kubernetes klastrami vrstvu několik load balancerů a haproxin, takže jsme si ho povedali, pokiaľ tam fakt dochádza k nějakým ztrátám těch SYN paketů, tak bychom to mali vidět v logách těch haproxin. Takže jsme hledali v logách, či náhodou někde nie je naviazanie spojení a trvá dlhší jako sekundu. Jo, a to jsme naozaj našli. Takže jsme si tak potvrdili, že ano, naozaj tam vzniká nějaký takýto problém, že se pravděpodobně ztratí nějaký paket. No ale to jsme si ještě nepomohli. No akurát jsme si potvrdili, že asi tam naozaj problém je. Takže jsme začali hledat a študovat. Prečítali jsme polovicu internetu, jsme se brutálně nabrýfovali a zjistili jsme, že jsme nic nezjistili. Tak jsme si povedali, že to zkusíme umlátit jako kladivom, protože keď nevětě čo, no tak prostě zkusíte to, co tam máte, tak prostě to tam nabombiť v plnej to a budete hledat, kde se vám to jakoby, kde je nějaké úzké hrdlo. Tak jsme v rámci té naší infraštruktury, jedna z věcí, která robí poměrně velký trafik, je CEF storage, tak jsme vzali FIO a povedali si, že zkusíme umlátit ten náš CEF cluster. Tak jsme si nastavili FIO, pro těch, co nevedia, FIO je utilitka na testování storage. Dokážete si tam vydefinovat, jak se to k tomu storage má chovat, koľko sekvenčných zápisů, koľko náhodných. A dokážete si vyskladať ten svůj testovací job tak, aby ste povedzme nasimulovali nějaký workload. No. Takže to jsme pustili, velmi rychle jsme zjistili, že náš CEF storage jako len tak jednoducho jako neumlátíme, takže jsme to hodili do Kubernetu a naškálovali jsme to na 16 fyzických serverů v několikých instanciách a to už se nám umlátit podarilo. A čo čert nechcel, nestratil se ani jeden SYN paket. Jo, takže tím to očividně nebylo. Druhý zajímavý tool, který stojí za preskúmanie, je K6. Pokud některý z vás nevedia, tak ak máte nějaký endpoint, který byste chceli jako nějakým loadom otestovat, možná některý z vás poznají ABčko a od Apache, většinou to bylo pribalené k Apache web serveru, ale je to prostě utilitka na performance testování web serveru, tak K6 je něco podobné, akurát trošku na steroidoch, jste schopni si ten workload ještě naviac programovat v JavaScriptu, takže jste schopni tam poměrně dobře jako nasimulovat nějaký reálný stav nějakého chování toho jakoby klienta. Tak to jsme tam pustili. Samozřejmě zase se nič nestalo, takže se nám nič nestratilo. Tak jsme to tam potom nabombili oba dohromady a tež se nič nestalo. Takže to bylo jako zajímavé. No. Do toho jsme deployinuli Blackbox Exporter, to je další open source nástroj, který můžete využít. A Blackbox Exporter je vlastně velmi jednoduchý klient,
kterému dáte endpointy, on vám monitoruje, či jsou naživé, ako dlho trvala odpověď a generuje to Prometheus metriky, takže hrozně jednoducho to můžete nasadit jako do celé infrastruktury a sledovat, jakým způsobem to kde vypadá. To posledné, kde mám poznámku jako Linux kernel, pri tých jednotlivých performance testoch je možné, že narazíte na to, že obmedzením bude ten systém, z ktorého to testujete, takže pokiaľ vytvárate veľmi vysoký connection rate, to znamená veľa spojení za sekundu, tak najskôr vyčerpáte ephemeral porty, to je ten IP local port range, a to budete musieť ako rozšíriť. Úplne to neodporúčam nasadzovať takto defaultne do celej infraštruktúry, pretože ako náhle rozšíríte ten port range, tak sa vám môže stať, že pokiaľ máte nejakú serverovú aplikáciu, ktorá počúva na porte povedzme 60 alebo povedzme 30 tisíc, tak v prípade, že takto rozšíríte ten port range, tak sa môže stať, že niekedy nenabehne tá aplikácia, pretože ten port obsadí nejaké nové spojenie. No, tak na to si treba dávať pozor a s tými portami opatrne. Jo, ten TCP fin timeout a reuse je tiež pomerne ako docela citlivá vec, ale pokiaľ to nastavujete na serveru, z ktorého chcete niečo utaviť, tak tam asi veľké nebezpečí úplne nehrozí. Tak, keďže sme prečítali polku internetu, tak sme zistili, že by bolo dobre sledovať i Linux networkové namespacy. V Kubernetes, pokiaľ nabehne nejaký pod, nejaká aplikácia v kontejneru, tak si to vytvorí vlastný sieťový namespace. A v tomto sieťovom namespaceu máte separátne štatistiky a je zajímavé, nedá sa k ním nejak inak dostať, lenže si napíšete nejaký tool. Jo, nikde sa to nemonitoruje, Prometheus vám to neukáže, NodeExporter to nezbiera, takže neexistuje nič, čo by ste mohli použiť, aby ste sa k tomu dostali. My sme si napísali jednoduchý skript, ktorý takýmto spôsobom na tej hardwareovej node si z týchto sieťových namespaceoch zberá sieťové štatistiky a generuje nám z toho metriky, aby sme boli schopní zistiť, či náhodou tie connection timeouty nám nevznikajú v konkrétnom namespace alebo na konkrétnych podoch a že by to na to mohlo ukazovať na nejaký problém s konkrétnou aplikáciou. To sa tiež nepotvrdilo teda. Bohužiaľ, ten tool vám nemôžem dať, pretože asi by nikto nechcel ho použiť. Ale dal som vám sem aspoň ten princip, jo, že existuje to, tak to sa to dá do toho pozrieť. V prvom prípade vám stačí pit toho podu a môžete v tom sieťovom namespace si pustiť nejaký príkaz a v tom druhom prípade zase potrebujete IDčko toho sieťového namespaceu. Oboje môžete zistiť zo systému, takže zase záleží, aký používate container engine, tak to som tam nedával. Tak, TCP dump. Keďže už sme vedeli, že už sme sa dostali tak ďaleko, že vlastne museli sme sa pozrieť do dumpu tých paketov, tak sme zase narazili na to, že máte problém, ktorý sa nestáva moc často, väčšinou sa stane v špičke, na serveroch, ktoré majú bežne niekoľko gigabitový trafik, takže vlastne pustiť na 17 serveroch TCP dump a sledovať všetko ako nejde. Jo, to proste ako nenazberáte a keby ste to aj nazbierali, tak sa na ten dump ako rozumne ako nepozriete nejak. Takže sme premyšľali, ako co s tým. A keďže už sme holinky mali natiahnuté a už sme sa hrabali v kadečom, tak sme prešli o stage ďalej. Viete niekto, čo je to za programovací jazyk? Počul som Rust. Áno, je to Rust. Takže keďže sme admini a nie sme programátori, tak máme ten luxus, že môžeme programovať v čomkoľvek. Takže sme si povedali, že existuje eBPF a že by možná nám v tom mohlo nejak pomôcť. Takže sme vytvorili tool a ten už vám poskytnúť môžeme. Takže sme ho dali open source na GitHub. Nazvali sme ho SYNAC Analyzer. A ten tool funguje vlastne tak, že monitoruje SYNAC pakety na tom stroji pomocou eBPF a zistuje, ako dlho trvalo naviazať spojenie. V prípade, že to prekročí to naviazanie spojenia na definovaný threshold, čo v našom prípade povedzme bolo tých 300 milisekund, tak vám z toho generuje metriky, takže vy viete presne, ktoré spojenia to prekročili a zároveň vám automaticky
z tohto spojenia dumpne pakety. Jo, ale iba tie, ktoré sa týkajú toho naviazania, spojenia, prípadne retransmitu. Takže to môžete pustiť v pohode na celú infraštruktúru, na celý klaster a čakať, čo to nazberá, povedzme, za deň, za dva a potom si tie backup súbory stiahnuť a pozrieť sa do nich Wirearkom. Takže to sme pripravili, nasadili, okrem iného to generuje veľmi pekné Prometheus metriky a máme to otestované na 10 gigabit, takže malo by to byť v pohode. Verím tomu, že to zvládne i výrazne viac, pretože ten overhead je fakt ako minimálny. My sme na tých strojoch nepozorovali žiadne nejaké pozorovateľné navýšenie zaťaženia CPUčka alebo čohokoľvek. Tak, neviem, či to vidíte dobre, ale takto to vypadá v grafane. Keď sa z toho Synac analyzéru tie data nejakým spôsobom vizualizujú. Takže sme vlastne mohli vidieť, tu je príklad klastru, kde je nejakých, ak dobre počítam, 12 nodov a vlastne vidíte, koľko tých spojení sa nám vošlo do tých 300 milisekúnd, koľko ich ako je mimo, to sú tie fialové čiarky. A plus to máte dole ešte pekne pre každú nodu spočítané, tak sme už mali veľmi dobrú vizibilitu toho, či sa nám to deje a kde. A to je zase hrozne dôležité, preto keď budete chcieť robiť na tej infraštruktúre nejaké zmeny, testy, tak aby ste videli, či sa ten problém zlepšil, tak vlastne ho potrebujete najprv ako veľmi dobre vidieť. Takže ten Synac analyzer sa na to dosť dobre ako dá použiť. Tak, v tomto bode sme už prečítali celý internet, a stále sme ešte nevyriešili, čo sa nám tam vlastne deje. Tak, potom prišla konferencia CSNOC, tohtoročná, a tam mali chalani zajímavú prednášku na doraz o vlastne Linuxovom sieťovom subsystéme. Nás ta prednáška hrozne zaujala, tak sme chalanou kontaktovali a oni boli tak fajn, že si s nami urobili videokol a prebrali s nami ten náš celý problém, takže nám niektoré veci potvrdili, niektoré nám vyvrátili alebo nám naznačili, že tam asi úplne z ich jakoby skúseností cesta najskôr nevedie. A vďaka tomu sme si dokázali z toho vziať nejaké také, povedzme, hlavné body. Ja som to dal do úvodzoviek, pretože to nejde brať úplne doslova, ale v zásade, pokiaľ už sa niečo dostane do Linuxového jádra, nejaký paket, tak už s najväčšou pravdepodobnosťou ním prejde. To znamená, pokiaľ zo switchu sa paket dostane až na sieťovku toho systému a nezaplní sa alebo nepretečie žiaden buffer po ceste a ten kernel si už vezme ten paket, tak už s veľkou pravdepodobnosťou sa v tých ďalších častiach toho jádra nestratí. Jo, takže čož nám hrozně pomohlo, protože v Kubernetes máte těch sieťových vrstev, povedzme 6 alebo 7, takže my jsme si mohli velkou část toho problému škrtnout, že tam asi, jako mohlo, může se stať, ale s největšou pravděpodobností tam ten problém nebude. A druhý bod byl, že z ich zkušeností nejčastější byl problém na infrastruktuře sieťovej, to znamená, že někde něco buď se preplnilo, alebo se chovalo špatně a poskytli nám nejaký ich jakoby tool, ktorým bežne takto siete testovali. My sme potom ešte našli open sourceový tool, ktorý vlastne to dokáže ako nahradiť, čož mi prišlo pre vás nazdieľať ďaleko lepšie, než nejaký skript, takže ak použijete fping, tak dokážete proste prepingávať si nejaké targety, dať si tam nejaký timeout, čož ja som tam dal ako do príkladu 500 milisekúnd, ale v našom prípade to bolo tých 300 milisekúnd. A prepingávať si tú infraštruktúru krížom krážom, aby ste si zmapovali tie cesty a hľadali, kde v tých cestách je nejaký problém a či vôbec. Ten výstup z toho fpingu potom vypadá nejak takto. Takže tam vidíte nejaké časy, priemerné, maximálne a hlavne tam vidíte tie stratené pakety, to je to označené červeným. A koľko je tam outage spočítaný podľa tých intervalov, jak zadáte tomu fpingu. No a my sme naozaj zistili, že v určitých trasách v tej infraštruktúre tam tie outage sú, takže vlastne aj keď iba úplne hlúpo sme prepingávali hardwareové stroje a virtuálne stroje, tak sme tam fakt nejaké stráty našli a vďaka tomu sme dokázali ako identifikovať, v ktorej časti tej infraštruktúry zrejme bude nejaký problém.
No a jak jsem vám hovoril, těch switchů a sieťových zariadení je poměrně dost. Tak když máte 90 switchů, každý minimálně 48 portový, tak prejsť všetky ty porty a hľadať nějaké jako problém. Ale keď už máte nějaký indiciu toho, že přibližně v tomto reku a na těchto dvoch switchoch sa něco děje, tak už je to výrazně jednoduchšie. Takže jsme se začali hrabať v těch switchoch a my jsme naozaj na portoch, které smerují z hlavného switcha v reku do bladeového šasy, protože bladeové šasy má vlastní switch ještě, tak tam nějaké ztráty jako jsou, nějaké diskardnuté pakety. No a tyto diskardnuté pakety jsme si potom všimli, že mezi dvoma bladeovými šasy se ty diskardy jako presúvají, jo, což z našeho jako pohledu nám se běžně jako v sieti nic samo nepresúva. Jediný workload, který má tendenciu se sám jako presunout, je právě ten v Kubernetes. No, že se prostě nějaký podotočí, naškáluje, nasadí se nová verzie a prostě skočí na jiné servery. Takže to nám vlastně ukázalo, že asi jako tušíme už, kde ten problém je a že je fakt jako v sieťové infrastruktuře na switchoch. Tak. Takže jsme dostali další nápad, protože jak jsem předtím hovoril, my už jsme kontrolovali, či někde není preťažená linka a to nebyla. Takže to, co nás napadlo, jsou... Já jsem vám to tam dal schválně v angličtině, kdybyste si o tom chceli něco naštudovat, abyste to našli. V češtině jsem o tom moc nic nenašel. A to je Traffic Microbursts. A to je vlastně... jak by som to dobře vysvětlil? Je to vlastně nárazový trafik, který trvá kratší dobu, jako například 100 milisekund. To znamená, vám přijde obrovské množstvo trafiku, ale v tak krátké době, že vlastně keď nějaký monitoring vám sbírá zo switchou vlastně koliko tam pretěklo bajtou a vy z toho potom kreslíte rate, tak vám tam ten trafik jako zmizne. Jo, on se prostě spriemeruje a nevidíte ho tam. Jo, ale na těch switchoch naozaj může dojít v krátkom okamihu, povedzme okolo těch 100-200 milisekund, že pretečou buffere a on musí diskardnout nějaké pakety, aby to mohlo fungovat ďalej. Takže jsme začali tyto věci analyzovat a zjistili jsme, že naozaj mezi cefovými nodami a bladeovými switchmi je úzké hrdlo, které by to mohlo způsobit. Vedle vidíte screenshot z Wiresharku, kde jsme se snažili mirorovat port a zachytit nějaké mikrobrsty. Moc se to nepodarilo, ale nějaký jako pattern takový jako trošku tam je, ale úplně jako preukazatelné to není. Takže nedalo se povedat, že bychom, ano, teraz jsme to našli a máme to potvrdené. No, každopádně, keďže jsme nemali potvrdené, co se děje, iba jsme mali ten nápad, že by to mohly být ty mikrobrsty, tak jsme se rozhodli trošku preskúmať tu trasu a čo je v tom reku a čo je v tom šasi, čo za servery jakoby, na tej trase sú. A zistili jsme pár jako problematických vecí. Jedna byla, že všetky Kubernetes nody jsou v bladeových šasi, což jako prostě to tak bylo. Druhý problém byl, my ještě používáme Linuxové load balancery poměrně hojně v Lightsportě a všetky Linuxové load balancery byly na bladech. A keďže cez tie Linuxové load balancery tečí obrovské množstvo trafiku, jak na SQL, tak na Kubernetes, tak na iné jako weby, které jsou na bare metalu, tak je to poměrně hodně trafiku, který tečí cez to úzké hrdlo, které jsem tam jako naznačil. Ďalej, S3 Gateway nám bežela na Kubernetes, to znamená zase v bladech, a S3 Gateway používá Thanos Monitoring, a ten úplně, jakoby, že by byl maložravý, těž není. Jo, protože keď máte, povedzme, těch 14 klastrov, v každém klastru aspoň 2 alebo 3 Prometheus inštancie, zo všetkého to do Thanosu sbírat, abyste mali dlhodobé statistiky, tak on si do té S3 poměrně často hrabe, poměrně často tam zapisuje a v případě, že máte nějaké dashboardy, do kterých se zase vývoj a my pozeráme v grafaně, tak si to z toho i celkom intenzivně jako číta. Takže to byl další problém. Všetok trafik, který nám tečí na Kubernetes, tak samozřejmě jde cez Linuxové load balancery, takže cez ty blady zase. A keďže jde cez Linuxové load balancery na bladech a potom se load balancuje zase na blady, tak se to jako násobí pěkně. A bare metal služby, hlavně SQL databázy, jsou těž load balancované právě cez ty load balancery. Takže jsme si povedali, že asi
by tam nějaký problém mohl být, tak jsme se rozhodli urobiť preventivné zmeny, a i když jsme to nemali úplně potvrdené, tak jsme se rozhodli, že odstěhujeme všechny Linuxové load balancere preč s Bladou, aby mali vlastné rekové servery a tím pádem jako vyšší konektivitu než ty Blady. Což nám okamžitě vyřešilo úplně jiný problém, který se řešil x mesiacov, databázisti z toho už byli jako chorí a nevěděli, co s tím. A to byly právě connection timeouty, ale zase na databázách, které vypadaly, že s tím nesouvisí, ale len týmto se to vyřešilo. A S3-ku jsme přemístili na hardware. A výsledkem toho bylo, že nám poměrně zásadně spadly trafiky právě na ty Blady. A horné dva grafičky ukazují právě diskardnuté pakety a TCP transmity, že vlastně jakoby zmizly. Nebo minimálně zmizly tam, kde my jsme jich byli schopni pozorovat v té infrastruktuře. Takže to pomohlo, pomohlo to poměrně dost. Úplně to nevyřešilo všechny problémy vývoja, ale naša teorie je, že už ty problémy nesouvisí s tou infrastrukturou, že už to budou právě ty problémy toho, že někde běží aplikácia a ten její endpoint je nějaký chorý, nemocný, nezvládá to, tak právě to generuje tyto chyby, ale už to nespůsobují ty switche ani ty servery po cestě. Takže se to jako výrazně zlepšilo. Tu je zoznam všetkých toolů. Rozhodl jsem se, že vám to dám takto aspoň na jednom slajde. Keby vás nějaký z těch toolů zaujal a chceli byste se na něho pozrieť. Jinak tu prezentaci já vám potom poskytnem, takže nemusíte jako se úplně jako bát, že by ste o to přišli. No a samozřejmě celá tato snaha by nešla spravit v jednom člověku, takže se tomu venoval prakticky celý náš tým po dobu těch 8 měsíců. Samozřejmě není to 8 měsíců neustálej snahy, jo, takže prostě byla tam intenzivní týždeň, potom jsme byli jako z toho docela zničený, takže pár lidí odpadlo a muselo se venovat i jiné práci. Takže v těch 8 měsících je taky jako kolobech toho, že jsme čítali polku internetu a druhou polku internetu, potom jsme něco zkoušeli, potom jsme si robili koly, hledali jsme jako možnosti a završilo se to možná až poslednými měsíci, kdy jsme už mali takovou tu indiciu, že asi nějaké mikrobrsty by tam být mohly a že se rozhodneme urobit nějaké preventivní opatření, či to náhodou nepomůže. Takže úplně šťastný konec to vlastně nemá, že by jsme si to jako to, ale pomohlo to, takže. A to je asi za mě všetko k tomu, takže ak máte někdo nějaké dotazy, tak můžeme přejít k dotazům. Máme tu na někde mikrofon. Jo. První dotaz, co tam bylo za switche, jako jak v těch Bladech, tak v té infrastruktuře, dá se jenom říct, jako jestli to bylo na nějakém, jako nějaký vendor, nějaký typ a tak. Asi môžem kľudne povedať, že naša sieťová infraštruktúra v aktuálnom starom datacentru beží na Huawei switchoch. Bladeové šasy máme prevažne od Dellu, takže tam i tie switche sú od Dellu. Nejaké power connecty 10 gigabitové. Ale asi to nebude ako chyba toho vendora, skôr je to chyba toho, že i napriek tomu, že používáte jakoby cloud, Kubernetes, virtualizáciu, tak je dobré myslet na to, že pod tým jsou stále už dneska často opomíjené jako servery, switche a něco, co to vlastně stále musí utiahnuť a je potřeba na to myslet. No. Jeden dotaz, jak jste říkali, jste četli půlku internetu, neptali se náhodou někoho dalšího, kdo by to mohl číst, třeba chat GPT nebo nějakých jazykových modelů, jestli vám to třeba nepomohlo? Já jsem to zkoušel, už jsme byli aj tak zúfali, že jsem se ChatGPT zkoušel jako pýtať, ale vlastně mi odpovedal věci, které jsme už jako našli. No, takže že by nám nějak v tom zásadně pomohl, tak to ne, ale byli jsme v té hlbce až tam dole, že jsme se spýtali ChatGPT. Bylo to ještě před tím rastom, ten rast je potom ten další level, kdy už fakt nevíte, co dělej. No. Ano, tam hore. Já
Já mám otázku, že vám to vůbec stálo za tu námahu s tím strávit tolik času. Já jsem myslel, že by se to dalo řešit i tak, že prostě se ztrácejí pakety, no tak prostě to zkusíme znovu a ono se to časem podaří. Ano, v podstatě máte pravdu. Ale v zásadě, jak jsem už hovoril, v LiveSportě se snažíme migrovat všechno na Kubernetes a nám vlastně v týme šlo i o to, jako ukázat, že není chyba v té platformě. Jakože není to chyba Kubernetes a že na bare metalu to šlo, ale že ta chyba bude najskôr někde jinde. Tak jsme jako chceli jako demonstrovat, že není chyba toho té jakoby platformy, kterou jako provozujeme. Takže nám to za to stálo, minimálně jsme se u toho hodně naučili a asi tak, no. A samozřejmě způsobovalo to problémy i během jako problémy naší služby, takže vlastně tam se hrálo i o to, že či naši jakoby uživatelia v té aplikaci, co používají na sportové výsledky, či dostanou jich, alebo nedostanou, alebo čím to bude padat, alebo ne. Neobáváš se, že ve chvíli, kdy ti naroste trafik z Kubernetes zpátky na původní úroveň, že se ten problém objeví znovu? Ano, ta obava tu je. Preventivně jsme to začali řešit tak, že vytvorili jsme nový Kubernetes cluster, který už není na Bladoch a tam se presúva všetok ten najproblematickejší a hlavně najdôležitejší trafik, kde jsou fakt jako vysoké rejty, vysoký trafik, takže tam je potom výrazně lepší konektivita a hlavně LiveSport aktuálně staví nové datacentrum a v novém datacentru už nepočítáme ani s Bladami a tam už to bude vypadat úplně jinak, takže keďže plánujeme migrovat v nejbližších měsících, tak už nějaké větší změny na té staré infrastruktuře jsme jako nerobili. Se pak objeví další problémy, nové problémy. Ano, nové datacentrum bude znamenat úplně nové problémy. Má ještě někdo nějaký dotaz? Ještě vzadu? Nebo ještě? Já bych se možná ještě zeptal možná trošku navazností na tu předchozí otázku. No. A na mě to působí, že to byl nějaký jako problém infrastrukturní, který tam byl vlastně od začátku, co to tam bylo. A byly nějaké jako dřívější jako varování, že se třeba nějaké timeouty byly i předtím, případně nějak jako rostl ten workload, jak se všechno migrovalo do Kubernetes a v tuto chvíli vlastně jako to dosáhlo nějakého toho bodu? Nebo... V zásadě my jsme nějaké varovné signály předtím jako nezaznamenali. No vlastně všechno šlo hrozně jako pěkně a postupně, jak se na ten Kubernetes presuvali další apička, další jakoby weby, rastl tam trafik, tak zrazu se někde začalo něco drobného objevovat, ale vždycky jo, i z pohledu jako vývoja, oni si těž nebyli jistí, či náhodou ta jejich apka náhodou nemá nějaký problém, takže jak to bylo v těch malých počtoch, tak to nikdo moc neriešil. Až keď v těch našich špičkových trafikoch během víkendu už to začalo způsobovat jako problémy na službě, tak už to začalo být téma potom. A už jsme se tomu začali jako venovat. Takže nějaké možná drobné náznaky tam byly, ale nic, čeho by se dalo chytit. Nějak. A ještě mám pocit, že hore byla nějaká otázka. Ano, úplně... Primárně díky za skvělou přednášku. Já bych se chtěl zeptat, jestli... To jsou ty connection timeouty. Ještě než jste zjistili, že ten problém je trošku níž v tom steku a víc na té síťové úrovni, jestli jste třeba řešili, jestli na tom problému se nemůže podílet a nebo přímo způsobovat CPU limity na jednotlivých kubernetích podech? Určitě, to byla jedna z prvních věcí, co nás napadla, že vlastně ten problém vysloveně jako způsob použití, a to znamená, že někdo neodhadl limity a prostě se někde nám to jakoby vytvára jakoby CPU throttling, jo, na což máme velmi dobré grafičky, velmi dobrý monitoring, takže vlastně to byla jedna z prvních věcí, co jsme si jako overovali a pokud někde nějaký CPU throttling se vyskytoval, tak si to zkoušeli vývojáři právě navyšovat. A keď jsme všetky tyto zjavné problémy jakoby odstranili, tak a zjistili jsme, že to stále neriešilo ten problém, tak jsme šli postupně jako hlbšie a hlbšie.
až tam. Tak, pokud už nikdo nemá nějaký dotaz, tak vám děkujem za pozornost.